i nepřístupný proti vám. Až vám bude jednou opravdu zle, vzpomeňte ty, kolika lidem jste ublížil. Se může proměnit. Mám zlavanou nohu. Hned se podívám. V laskavého člověka. Budeme si tykat. Proč to? Komedie, která vám vykouzlí úsměv na tváři. To svedeme na sebe. Tenhle Bartoš a starý Bartoš, nebe a dudy. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.